Ahoj všichni, my vás zdravíme u dnešního videa, u dalšího vlogu. Říkám zdravíme, protože tamhle za sebou mám sebranku na hřišti. Máme pátek, vydali jsme se takhle s dětma ještě na hřiště, protože je hezky, je teda tak jako až dusno, že člověk by si možná spíš jenom zahlasil někam do chládku a ležel, ale děti potřebují vyběhat. No a máme pátek a to pro nás znamená jediný, že nás čeká další pracovní víkend, kdy sobota, neděle děláme střechy na chalupě, takže jsme si řekli, že vás vezmeme sebou. A ještě jsem vám chtěla něco říct, jo. Chtěla jsem vám říct to, že jsme se s Václavem rozhodli, že si pořídíme nový foťák na natáčení videí. Akorát jsme zjistili, že když jsme ho objednali, tak ten foťák bude až někdy první týden nebo druhý týden v listopadu, což je úplně neskutečný. Ale jinde na webu prostě ten foťák stojí o 6 000 víc minimálně, takže jsme se rozhodli, že počkáme, protože samozřejmě já vzhledem k recenzím a ke všemu, co jsem pročítala, chci právě tenhle, takže budete to muset s náma vydržet takhle na telefonu, protože momentálně natáčím na iPhone. A úplně já chápu, že ta kvalita zvuku tam nemusí být tak dobrá, ale videa chcete, o videa si píšete, tak to musíte s náma tohleto dvouměsíční období přetrpět. Co ty tam? Co ty tam vyvádíš? Sama na houpačce se houpeš? Jo? Hačej! Co nám povíš, táto? Co se máš? Krásně. Jak jinak, veď? Děti si hrajou, nikdo neřve. Už mám si do chudu. Já jsi ten starší ročník. Zapomněla. Mami, teďko posíhádit. Posíhádit. Můžeš si pohádit slepečku. Paši ti drží slepečku. Ne, posíhádit. A ti nekousne. No ahoj, ahoj. Posíhádit. Ne, já hnu tebe. Nechce, Paši. Nechce si hladit taky kousnout, jo? Krásné ráno, my jsme na místě činu u nás na chalupě. Já si teďko tady dávám Meltu a bábovku nezdravou, sladkou, protože a poněvadž Tereza včera nestíhala si upít, že jo? Takže dneska jedu normálně, budu jíst to, co Pašek, děti. A teď se tady také kochám jako zahrádkou, co tady mám zasazený. Tady se mi strašně dobře sedí. Miluju to místo tady. Fakt jsem ráda, že jsme tady objevili ten chodníček a že se takhle tady budu takhle se rozjímat. No a dneska máme v plánu Venda potřeba něco zdít, dělej se komíny a ještě já budu začínat tady sundovat okna, protože bych chtěla ještě do zimy ty okna, venkovní část, protože jsou dvojitý, tak ty venkovní natřít, aby to bylo. Tak jsem zvědavá, jestli to zvládnu nebo ne. Děti jsou hodný, protože jsou v karavanu, pustila jsem jim tam pohádku a máme ráno 8 hodin, jo, kdyby to někoho zajímalo, takže my už jsme aktivní od rána. Co nám řekneš, Václave? No, co bych vám řekl? Musíme se nasnídat a volá nás práce. A já jsem akorát říkala, že je blbý, že nemůžu dělat prostřihy, tak bych jim dala do prostřihu třeba naší zahrádku. A můžu dávat jenom vstupy, kde mluvíme, abych nemusela ano, vkládat hudbu. Co děláš srandu, ne? Půlku, ty ve půlku plechu si mám. Bože můj, ty světa, ty to vidíš. A je to dobrý, jo? Zás to dobrý. Je to dobrý, dobře jsem to upekla. Andičko, co ty bys si chtěl? Ty bys si chtěl taky? Ty bys si chtěl taky? No neříkej, no neříkej. No jo. Těším se, až příští rok vykvete takhle opatřená jehla. Na to se moc těšíme, že jo? Když se rozroste i kapradí. Tady máme libeček, tak ještě musíme letos udělat jednu seč libečkovou. Krásně obrazil po druhý.
protože jsme ho dávali na jaře, tak už jsme jednou sklízeli. Hezky obrazil ten libeček. Krásně. Máme tady petrželku, oregano, ještě majoránku, přinesu tady to se plazí, nějaká ta máta, nějaký druh indiánský máty. Tohle strašně krásně kvete, nevím, jak se to jmenuje. No a máme tady, koukejte na tu hortenzi, měli za 180 v zahradnictví. Většinou mají v obchodech takový kryplíky malý a tady to je fakt půlmetrová, no možná 60 čísel. A krásně se jí tady daří, tak mám radost, že miluji hortenzie. A i ten rozchodník nádherný, je krásný, začíná kvíct. A těším se, až zase taky obroste a bude to taková koule velká. Co ty, mazlíku? Co ty náš mazlíku? Máme tátí. Kde se běž? Tátí. Běž odsud, ano? Já. Ha. První okno, historicky. Máš to zaznamenaný? Mhm. Tohle si to můžu vyklepnout. Tady je takovej hrustej pavouk. O, dobrý. Tak to nedám. A tady doufám, že nepoleze. Počkej tady. Tak tohle to nedám. Já se chce úplně zvracet. Ne. Pavouk? Jo, pavouk. Ty nemůžeš, Teresko. Tady zase vzala moje boty a chodí tady, teď stála akorát. A tady ty dva kaskadéři. Ahoj. Když děláme střechu. Děláme střechu. To nás pomluví, jak jsme nezodpovědní rodiče. Krásné, dobré ráno, my máme další den a to neděli. Další pracovní den. Včera jsem se dozvěděla, že tady budu celý týden až vlastně do neděle. Každý den pracovat, tak nevím, jestli každý den budu zaznamenávat. Ale právě tady už děláme okapy, super, úplně mám radost. Máme vyzděný jeden komín, tady zatím je druhý komín, všechny hřebenáče, střecha poopravená a teďka už se dělají okapy. Tak je to super, mám z toho neskutečnou radost. A já už jsem včera tady začala, mám první okno vyndaný, tu první vrstvu oken, tak ty jsou obroušený, sice jsem zraněná, trochu jsem se vzala flexou až ke kloubu, ale nešikovný maso musí pryč, známe to asi všichni, tak prostě občas se stane úraz, no. Ale chybí mi ještě tady další dvě venkovní okna, zatím budem dělat jenom ty venkovní části a potom ještě jsou čtyři okna vepředu, takže mám co dělat, ale vzhledem k tomu, že tady dneska nechodí do školky a teďko hlavně je víkend, tak včera si myslím, že stačilo toho makání a běhání kolem dětí nebylo tolik, že jo, protože se jakoby zabavovali sami. Takže nějaká pohádka, nějaký písek a tak, známe všichni, jak zabavit děti. Takže dneska se jim budu spíš víc věnovat. Teď máme teda ráno, ještě rosu na trávě, takže jsem jim pustila pohádku tady v karavanu. Tak si akorát teď dávají kapsičku a já půjdu tady něco tak jako šolíchat, jenom takhle. Dneska budu spíš jenom tak jako odtrhávat kopřivy třeba, nebo něco takového, nic nenáročného, protože bych se chtěla věnovat dneska hlavně teda dětem. Zítra máme pondělí, jsme tu až do neděle a Vašík jde teda zítra do školky, ale bohužel Teresku nám do školky nikam nevzali a je to takový stěžejní jako pro práci, že jo, jak na baráku, tak pro podnikání a to, tak je to takový jakoby těžší, ale tak si ještě užijeme ten rok, viď, prdelko. I když je teda, jako když vodíme, já vám to řeknu takhle ještě, když vodíme Vašíka do školky, tak Terska vždycky vlítne do třídy, viď, Vaší, a chce být ve školce taky. Takže potom se s ní hádám, že nejde domů, mi říká, já říkám, jdeme domů, nejdu. Jo, takže je to takový komplikovaný, v té školce by se určitě jako vyhrála a miluje kolektiv, no, ale bohužel musíme to ještě nějakou dobu vydržet, nebo třeba se někdo ozve ze školek, kde máme rozhozený sítě, že se třeba uvolnilo místo, tak budeme doufat, no. Tak, to by bylo asi takhle při ránu úplně všechno. No a teď čekám na Václava, až přijede a budu se dělat okapy, juhuu.
mám radost. První dopolední aktivitu, sice ještě máme mokrou trávu, ale děcka už malujou. Vzali jsme sebou vodovky, dneska jsme vybavený. A Vašik, kreslí, co to kreslíš, Vaši? Co? Bonbon. To bude bonbon, jo? Ne, bonbon, to je kostka. To je kostka, aha. A máš to moc hezky. Jsi šikovnej. A Tereska co kreslí? Tereska kreslí všude, že jo? Hlavně po těch vodovkách. Tady se maluje, ale na papír. Mícháš barvičky do sebe a to není dobrý. To pak Vašík nebude moc malovat. Já to umyju. To jde umyt. Já to takhle udělám. Pak to takhle umyju. No a to pak opláchneme. Musíš mluvit nahlas, tady nejde moc ten mikrofon. Pravda, láska musí zvítat na druhý nezávistí. No, tak to pak jo. Pojďme ukázat, co tady tvoříš. To je tak znouze, když člověk vaří. Když makáš, tak musíš dělat rychlej oběd. Domácí buřtíky a chlobásky. Právě se nám Tereska probudila a občerstvuje se tady rajčátkama. Andy samozřejmě čeká, co spadne a my půjdeme za chvilku na hřiště, ale ještě potřebujeme posekat trávník. Tak vzhledem k tomu, že Venda... Rajče! Vzhledem k tomu, že Venda nabírá ve stodole tam někde chrastí sklenicema, co tam jsou, tak ten tam nabírá flašky, tak já to půjdu posekat a pak půjdem na hřiště. Teresko, nemačkej to rajče, bude špinavá od toho. No, máš tam myšku, koně na tepláčkách, ano. No a možná to tak jako nevypadá. Ale když je posekáno, tak to vypadá vždycky mnohem líp, takže já jsem spokojená a my jdeme tady na hřiště teďko, protože a poněvadž tyhle moje malé sirény už tady houkají, máme už pohled na to hřiště, ty běž čůrat, no. Kočka snědla kroupy, koťata se hněvala. Že jim taky nedala. Houpy! Houpy! Houpy, houpy! Nespadneš. Drž se. Držíš se. Má jít maminka tě chytit? Ne. Ne? Tak se drž. Mami, pojďme šoupat. Ještě tě rozhoupu. Nám už se pomalu dnešní den blíží ke konci. Bylo to náročný, ale když vidím tady ty okapy, tak je to úplně boží. A máme plný auto věcí rozstřízených plastů, skla. Jo, taky řekni ahoj. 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 Ahoj, Vašiku, co děláš? Komedianta. Sednout a připoutat, ano? Já se neměla takže... poutat. Já ti připoutám. Takže dnešní den byl náročný, ale skvělý v tom, že se udělalo zase taky z práce. Dneska jsme to teda pojeli tak, že Venda tak jako běhá, ale já jsem spíš šolíchala a věnovala jsem se dětem, protože přece jenom, když je máme sebou, tak to nejde tak, aby jsme oba pracovali na 100%. Ale mám fakt neskutečnou radost z toho, co se tady stalo. A to už jsem si říkala. Takže my jedem domů lehnout. Dneska mám asi 17 000 kroků. To jsem koukala. Počkejte, abych se podívala. 17 800 kroků. Takže to je docela jako raketa. A nepřijdu si ani tak unavená. Kolikrát mám třeba 8 000 kroků a člověk zase dělá jinou práci, že fakt jako neběhá, ale třeba dře na místě. Takže jsem kolikrát víc unavená, jak teďko. No. Tak... A my pojedeme, že?
Jedeme odvíst ještě ten, ty bedny, jedeme odvíst, ať od toho máme klid a můžeme zase nakládat.